Ahoj, já tě vítám na kanále Kristýnin svět. Já jsem Kristýna, je mi 23 a bydlím v Irsku. Taky jsem rok byla v Anglii jako au pairka. Dnešní video je dalších 5x5 a tentokrát to bude 5 výhod a 5 nevýhod života v zahraničí. Dnešní video je 5 výhod a 5 nevýhod života v zahraničí. Začneme asi zase těma pozitivama. V zahraničí, ať už je to Německo, Anglie, Irsko, všude okolo, je mnohem větší výběr všeho. Možná jste z toho taky všimli, že nám do Česka valej všechno ostatní, co nikde v zahraničí jinde nechtějí. To teďka mám třeba o potravinách, co se týče módy, oblečení, prostě všeho, módních doplňků, domácích doplňků, je v zahraničí prostě mnohem víc. Co se týče jídla, tak je tam taky větší výběr prostě různých světových kuchyní, když to jako v Čechách máme takový to typický vietnamský bistro a tady to prostě s tím nemá nic společného. Je tady hodně na výběr pro vegany, pro vegetariány, lidi, co nemůžou lepek, ze všeho hrozně moc ovoce, zeleniny, mnohem větší výběr všeho. Jako mínus tady mám, že když se vám stane v životě cokoliv, ať si třeba zlomíte nohu nebo se děje něco špatného, že nejste šťastný, tak je nevýhoda toho, když jste v zahraničí, že jste daleko od domova, nemáte ty kamarády, nemáte ty rodiče, který vám můžou hnedka vlastně v tu ránu přijít na pomoc. Samozřejmě tady máte taky nějaké kamarády, ale prostě není to takový to, na co jste byli zvyklí v Česku. Jakou výhodu tady mám, co se týče jako hodně mě osobně, nevím, jak byste to vnímali třeba vy, ale mně se na životě v zahraničí líbí to, že jsem taková malá rybka ve velkém oceánu. A nejsem jako každý druhý, prostě jsem něčím tady jiná. Jako nevýhodu tady mám, že je všude draž. Je dražší jídlo, je dražší ubytování, jsou dražší dovolené, životní náklady, ať už u lékaře nebo kde jinde. Samozřejmě se tady vydělávají větší peníze, ale musíte mít na paměti to, že to, že se tady vydělávají větší peníze než třeba v Čechách, neznamená, že kdokoliv odjede do zahraničí se stane milionářem, to prostě nejde, protože pokud vy odjedete do zahraničí, tak musíte počítat s tím, že budete mít výdaje na živobytí, na jídlo, prostě na život. A to jídlo vám naskáče, ten nájem vám naskáče, všechno jakoby jsou velký výdaje, takže jsou větší výplaty, ale větší výdaje. Jako výhodu tady pak mám, že se mi na životě v zahraničí líbí, neřeší se, co kdo nosí, a všichni jsou veselější, ať už se ráno pozdraví, nebo se dají hnedka do řeči, aniž by se znali, jsou ochotnější. Takže určitě také ten životní styl je veselější, protože i vám se pak jakoby tím pádem zlepší den. Jako velkou nevýhodu tady mám ze zkušenosti třeba mě jako operky. A my máme určitý zvyky, na které jsme zvyklí, jak nakládáme se vším, co děláme, jak reagujeme, jaký máme fóry a tak. A je potom jakoby těžší si zvykat. Tam příklad, co mě se třeba nelíbilo, nevyhovovalo mě v Anglii, že my jako Češi jsme zvyklí jíst od něj velký porce k obědu, když to v Anglii byli hodně zvyklí na to jíst hodně velký porce k večeři a k obědu skoro nic. Myslím třeba 7 večer, 6-7 večer. A k večeři prostě samý polotovary. Zeleninu ten člověk na talíři v životě neviděl. Což mě to jako hodně vadilo. Na druhou stranu zase ale jejich zvykem je si třeba dopřát pořádnou snídaní. Což mě třeba prospělo, protože jako Čech jsem nebyla vůbec zvyklá snídat. Myslím takovýhle ty zvyky, že prostě se člověk musí přizpůsobit a musí se chovat taky nějakým způsobem, aby nepohoršoval nebo aby někoho neurazil. Jako výhodu tady mám to, že když bydlíte v zahraničí, tak nemáte kolem sebe ten komfort toho domova. Nikdo se tady o vás nestará. Jak jsem řekla, rodina a přátelé jsou daleko, takže vy vlastně nemůžete pořád volat o pomocnou ruku a musíte jít proti všemu úplně sami. Což si myslím, že vás to jako nějakým způsobem posouvá dál jako osobnost, rozvíjíte se, změní vás to. Ono, jak se říká, prostě, že za tou komfortní zónou začíná pravý život, tak s tím naprosto souhlasím. Jak poslední nevýhodu tady mám, že
Ať je to kdekoliv v zahraničí, z mojí vlastní zkušenosti je třeba například horší zdravotnictví a takovýhle služby. Třeba se podívej na video, nikdy nezapomenu, jak jsem se zlomila prst, protože tam vídám o zdravotnictví ve Španělsku a zdravotnictví třeba v Anglii a v Irsku. Zdravotnictví u nás je úplně skvělý, všude jinde ve světě je to akorát tak drahý a úplně na prd a nikdo vám stejně nepomůže. A jako nevýhodu a výhodu číslo 5, tady nemám nic, vynechala jsem to schválně, protože by mě hrozně moc zajímalo, jestli ty máš nějaký názor, jaký by mohly být výhody nebo nevýhody života v zahraničí. Jestli ano, tak mi to určitě napiš dolů do komentářů. Pokud máš tak nějakou zkušenost se životem v zahraničí a víš, co byly výhody a nevýhody, na co jsem třeba zapomněla, tak mi to taky určitě napiš dolů do komentářů. Já vám děkuji, že jste se dívali na tohleto video. Já se na vás budu těšit někdy příště. Ahoj! Plus toho... ovoce, zeleniny. You're not gonna be here. A co si jadeš? Co mi jdeš? I don't even know what you're saying. Tále jako nevýhoda, Matěj. I have to evict you. Evict me? From my bed? Yeah. Pro Marku jsem si koupila tenhle ten bomber. Dala jsem ho z toho důvodu, protože jsem si ho představila s tou krásnou bledě modrou kšotovkou od IMK.